Milé děti, Izák zestárl. Za svého života toho jistě zažil mnoho, ale my o něm vlastně víme málo. Ale to důležité víme. Našel svůj životní prostor a spolu s ním i jeho žena Rebeka. O tom jste ostatně slyšeli minulou neděli. Rodili se jim dvojčata Ezau a Jákob. Teď je ale Izák už starý a většinou času tráví v sedě před stanem a přemýšlí. Stalo se mu totiž něco nepříjemného. Na stará kolena oslepl. Přestal vidět. Musel se spolehnout jen na to, co mu kdo řekl. A tak často a rád vzpomínal. Jednoho dne ho ale přepadla zvlášť silná vzpomínka. Byla na jeho rodiče Sáru a Abrahama. Už je to dlouho, co je naposledy viděl. Oba již zemřeli a Izákovi moc chyběli. Často si říkal, co by asi řekli na to všechno, co prožil. Měli by z něj radost? Věřil, že ano. Doteď si pamatoval, jaké to bylo, když si s nimi povídal, co přes den zažil. A dodnes si pamatoval, jak ho měli rádi. Izákovi stekla po tváři docela veliká a kulatá slza. Ale Izák nebyl smutný. Věděl, že každý život, i ten jeho, má svůj konec. A tak ta slza spíš říkala, měl jsem vás rád a děkuji Pánu Bohu za to všechno, co jste mě naučili. V tom k němu přiběhl Jákob a začal mu povídat, co všechno zažil ten den on. Byl toho plný, kolik toho viděl, té krásy. Zvířata, rostliny, jak to všechno rostlo kolem těch jejich stanů, té vody, co tam měli. Jákob měl prostě radost ze života. Ale když viděl, že Izáka něco trápí, že je nějak posmutnělý, zeptal se ho, tati, co se stalo tobě? A tak se táta dal do povídání a pověděl mu všechno. Pověděl mu, jak mu chybí jeho rodiče, i jak zemřeli. Víš, Jákobe, ke každému životu tak nějak patří smrt. Moje máma už byla hodně moc stará. Už se k jejímu životu nedal přidat ani jeden den. Její život byl dlouhý. Byl krásný i těžký. Zažila se svým mužem Abrahamem spoustu příběhů. Když jsem se narodil, dali mi jméno Izák. To znamená smíšek. A tak moc se radovali, že jsem se jim narodil, že se smáli pokaždé, když mě viděli. Máma mě měla moc ráda. A tak když zemřela, naplnili se její dny, moc jsem plakal. Ke smíchu mě nebylo. I táta Abraham plakal. Oba dva jsme seděli jako právě teď, my dva, před stanem a plakali jsme. Bylo to vlastně nedaleko odsud, Jákobe, v Hebronu. Po nějakém čase táta pak vstal a začal připravovat pohřeb. Jenomže, jak Jákobe víš, Abraham v této zemi nikdy nic nevlastnil. Byl to vlastně na téhleté zemi hostem, jako my. A tak neměl ani kde svou ženu pohřbít. Šel proto k místnímu vládci, Chetejci se ti lidé jmenovali, a řekli jim, jsem tu u vás jako host a přistěhovalec. Dejte mi u vás do vlastnictví hrob, kam bych svoji zemřelou ženu Sáru pohřbil. Chetejci ale Abrahamovi odpověděli, poslouchej nás, pane, jsi mezi námi jako kníže boží. Takhle pěkně mu lichotili. A řekli, pochovej svou zemřelou v nejlepším z našich hrobů. Nikdo z nás ti neodepře svůj hrob, abys mohl Sáru pohřbít. Abraham se ale na to Chetejcům lidu té země uklonil a mluvil dál. Děkuju vám. Nabízíte mi hodně. Nabízíte mi nejkrásnější místa pro hrob své ženy Sáry. Chtěl bych jedno konkrétní místo. Přimluvte se za mne u Efrona, vašeho krále a soudce.
ať mi přenechá svou makpelskou jeskyni, která je na konci jeho pole. Tedy se to tak dělalo, pochovávalo se do jeskyně. V jedné takové jeskyni bude jednou pohřbený i Ježíš z Nazareta. Tahle jeskyně bude ale pro Sáru. Bylo to dobré místo. Ale Efron byl mocný pán a Abraham nevěděl, jestli se Efronovi bude chtít. Abraham ale tenhle hrob nechtěl zadarmo. Chtěl ho koupit. Chtěl mít alespoň kousek z té země, do kterého ho dovedl Hospodin. Kousek země zaslíbené. A tak řekl, ať mi ji Efron před vámi přenechá za plnou cenu stříbra, abych měl vlastní hrob pro Sáru i pro sebe. Efron zasedal uprostřed Chetejců, byl tu jejich soudce a král, to už jsem říkal. A když slyšel, co po něm Abraham žádá, dlouho nad tím přemýšlel. No, on ten Efron byl trošku lišák, liška počítá. A tak ten Abraham úplně nevěděl, co z toho Efrona vlastně vypadne. Nakonec ale ten Efron především mi odpověděl. Nikoli, pane. Poslouchej ty mne, Abraháme. To pole je tvé. I ta jeskyně na něm je tvá. Dávám ti před očima synů svého lidu. Tam pochovej svou zemřelou. To zní dobře, říkal si Abraham. Nabízíme jeskyni úplně zadarmo. Jenomže byl v tom jeden takový zvláštní háček. Nic není zadarmo, říká se. A tady to platilo taky. Kdyby na tuhletu zdánlivě velkorysou nabídku Abraham kývl, vlastně by to měl jen propůjčené. Nepatřilo by mu to. Nekoupil by si to. Ale Abraham chtěl, aby to pole s jeskyní vlastnil, aby to bylo jeho. Chtěl mít aspoň kousíček té země a chtěl na něm pochovat svou ženu a chtěl tam nakonec ulehnout i on sám, až se naplní jeho dny. A tak se Abraham před lidem té země uklonil podruhé. A v přítomnosti lidu té země pravil Efronovi, raději poslouchej ty mne, pane, dám za to pole stříbro. Vezmi je ode mne a já tam svou zemřelou manželku pochovám. Efron se podivil, zjistil, že Abraham prohlédl jeho lest a odpověděl mu. Pane, poslouchej ty mne. Pozemek má cenu 400 šekelů stříbra. To je hodně peněz. To bylo hodně peněz na tehdejší dobu. Když mi je dáš, můžeš zde pochovat svou manželku. Bylo to hodně peněz, ale Abraham nesmlouval. Nechtěl to zamíň, toho místa si vážil. Vážil si i toho, co chce vykonat. Chtěl Sáře dopřát vlastní hrob. Chtěl i sobě dopřát místo. Vždyť do téhleté země ho dovedl Hospodin a Hospodin ho sem přivedl. A s Hospodinovou zemí se nekšeftuje, nehandluje. A tak Abraham souhlasil a odvážil Efronovi stříbro, jak se domluvili. Tak připadlo to Efronovo pole v Makpele naproti Mamre, pole i s jeskyní na něm a všechno stromoví na poli i na všech jeho hranicích do Abrahamova majetku. Všichni Chetejci to viděli a nikdo nebyl proti tomu. Abraham tam s Izákem potom svou ženu a maminku Sáru pohřbili. Položili ji do jeskyně a přivalili ke vstupu kámen. Sára měla svůj hrob na půdě Hospodinově. V zemi, kam je Hospodin zavolal, a oni uslyšeli jeho hlas. Když pak zesnuli Abraham, zemřel v utěšeném stáří, star asi týdnů, jak říká Bible, i on byl připojen ke svému lidu. Oba tam pak spolu leželi vedle sebe, jako kdysi ve stanu na svých cestách, po kterých je vodil Hospodin. Izákovi vytekla i druhá slza z oka a Jákob plakal také. Babičku s dědou nikdy neviděl, ale jako by je znal celý život. Když viděl svého tátu Izáka,
viděl i Abrahama. Když se podíval na mámu Rebeku, viděl i babičku Sáru. Teď už také věděl, kde jsou pochovaní. Jednou, to už i Izák byl dlouhou dobu po smrti, se stala věc nevídaná. Od jednoho hrobu byl odvalen kámen. A byl to takový šrumec, že najednou byly odvaleny všechny kameny i z ostatních hrobů. I z toho hrobu Sáry a Abrahama. To bylo, to se stalo, když Ježíš vstal z mrtvých a spolu s ním i ti, kdo zemřeli před ním, i po něm. Od té doby se u Hospodina schází lidé, kteří se dlouho neviděli. Povídají si, radují se, zpívají, hrají hry. Hospodin je uprostřed nich a žádná slza tam není. Jen radost. Jen ten Izákův smích. Hospodin je totiž Bohem živých, tedy i těch, kteří zemřeli. Všechny je má u sebe a nikdo se mu nestratí.